což je i, jsem tady mluvil na začátku, protože byla priorita, že potřebuju kolejovou dopravu dostat, nevím toho větví C nebo metrem, nebo novou trasou D, někam na jich, kde tady mám hodně obyvatel, a nestavil jsem to na Petřiny, kde Petřiny, pro vaši informaci, mají nějaký 5000 obyvatel. A jsem dneska obsluhovaný 4 stanicemi tramvaje, kam poměrně starší populace lehce dojde. Ta stanice je hluboká, skoro jako na Míráku. A jestli znáte situaci na Míráku, tak víte, že lidi chodí radši na Pavlák a přestoupí si, než aby jeli těch několik minut dolů. Že? To znamená, že i tohleto taky věci se promítají do života těch lidí, jo? Protože my opravdu postavíme třeba něco, co ty lidi ani nebylo používat. A ta debata je určitě užitečná, ale už myslím, že už tady říkal Berlín, že opravdu milion lidí se nevěděl v žádné zasedací místnosti. A najít cestu, jak to udělat a bavit se od zhora dolů, že? Protože pro strategický plán potřebuji se dohodnout na nějakých přístupech, který může vůbec, nebo otázkách, který může strategický plán řešit. Ten územní plán je opatro níž a průměty z toho neschváleného strategického nebo i schváleného strategického plánu, územního plánu, jsou časově problematický. Jo? Protože i když schválený strategický plán, tak který není na konkrétní plochy, tak já na základě toho nemůžu, což jako se občas objevuje, ve strategickém plánu je nějaká vize, jak to, že v území, ať je to dneska část dokonce obec mimo Prahu, tuto vizi vlastně z ní nevycházíte. No pochopitelně ne, protože ta vize se musí promítnout do konkrétních ploch. Protože stavba se nedělá z vizí, ale dělá se z nějakého právního stavu v území. A strategický plán má samozřejmě i ten deficit, kdy přece jenom to opatření věcné povahy i v té své nejformálnější podobě, kterou je metropolitní plán, kterou jakýkoliv územní plán, tak garantuje procesní práva každého, kdo je dotčený nějakým zásahem tom, nějakým projevem toho územního plánu, tak garantuje to, že se může vyjádřit, že může podat námitku, takhle musí to být nějakým způsobem jako na to reagováno, což samozřejmě ten strategický plán tohle takový úplně vystavený není. Co se týče toho propojení, tak tam je spíš otázka, kde to propojeno není, protože jednak ředitel institutu je, celém institutu je zároveň vedoucím kanceláře strategie a vlastně to je nejzapojenější osobou za strategický plán. Vycházíme ze stejných datových jakoby podkladů nebo informací. Ty naše pracovní skupiny se personálně prolínají. Celá ta infrastrukturní část je jenom jedna. Marek Zdrajčkovi zde uveden pracovní skupiny je samozřejmě zároveň klíčová osoba pro přípravu územního plánu. Účastníme se navzájem těch jednotlivých prezentací, diskutujeme to, takže to propojení je jakoby skoro už nerozpletitelný, jo, toho vzniku nebo toho trastu, který je okolo toho. Takže děkuji. Chce ještě někdo z panelistů k tomu dodat? Ano. Já nechci nic dodat, já se chci zeptat. No, já bych se rád zeptal na pana architekta Nováka, jestli existuje, je-li problém, jako skutečně jako vážné úsilí zprovoznit nebo zprůchodnit tvorbu územních plánů. Mně totiž přijde, anebo mechanismu, které by, regulační plán. Mně totiž přijde, že bez úpory nebo bez přesunutí nějaké
už je toho penza, velkého penza, tvůrčí práce na ty další stupně, na ty konkrétnější stupně, není možné pouhým územním plánem město formovat, dát mu nějakou vizi a k nějaké a k realizaci této vize dospět. Bez těchto nástrojů to nejde a já teda naposled, když jsem se účastnil diskuse, i pro tak jsem byl poučen, že každé malé dítě ví, že v Praze nelze prosadit regulační plán a proto nemá cenu se o něm bavit. Ale já myslím, že bez jako těchto mechanismů se nemá cenu se bavit o území plánování jako o celku. Tak to je zásadní otázka samozřejmě. Čili, ano, ještě doplnit, jo. Podpořil pan architekta Králíčka. Já jsem tu zkušenost, měl jsem tu samou otázku, kde budou regulační plány a bylo to na metropolitní desce v rámci projednávání strategického plánu, ne v rámci metropolitního. A pan architekt Kolský si vzal slovo a říkal, že to vůbec, ale vůbec není předmětem dnešní diskuze. Takže jsem se dostal k podobné otázce a připadal jsem si, jako když jsem vydával Václava Klause, kterou je z nich nevěděl. Nevím, jestli ten dokážu dotknout celý jako potřebeče. My mluvíme spíš o tom, že by jsme reformovali územní studie. Protože ty regulační plány, slyším s nima, není moc zkušenost. Teď je otázka, no, regulační plán, který nahrazuje územní rozhodnutí, ta je vlastně nejpropracovanější verze, ta je si myslím opravdu spíš hodná, když udělám v malé obci nový náměstí a chci tam uliční frontu a tak dále, chci iniciovat, takže vlastně tam rovnou nadefinuju tu že nahradím tím ty územní rozhodnutí. Myslím si, že tenhle případ je i z hlediska parkovacích kapacit a tak dále vlastně objemově není úplně uskutečnitelný. To znamená, že by regulační plán pro který mi nahrazuje územní rozhodnutí, teda, tak ten rozhodně rádi to užnovuje. Ale a pak tím mezistupněním územní plán části Prahy, který je vlastně na úrovni jakési územní studie, tak ten taky realitou. Ale jak ono to opravdu bude, jaká bude poptávka, jaká bude ta tvorba, to nedokážu teď jako zůstojně říct. Já můžu doplnit pod ten regulační plán, protože já musím v úrovni územního plánu mít schválení a dání. A účastníky toho regulačního plánu jsou vlastníci pozemků a nemovitostí. Takže jako lze udělat regulační plán a pozemky, který ovládá třeba Sekera Group, ale nedovedu si představit regulační plán, když jsou takhle úzký štáfy vedle sebe. My jsme pár, jeden z nás bude schválit a stejně jenom za cenu toho, že se naštěstí ty pozemky, ty, co do toho spolku nechtějí vstoupit, tak byly na hraně a přistoupí se k ulici a pak to. Ale jinak tam musí dojít k jakési dohodě. To se skoro přibližuje jako dohodě o parcelaci, která i by měla být vlastně předmětem toho regulačního plánu, protože ty lidi chtějí mít na tom svém místě, chtějí mít ten svůj dům, nechápou, že někdy musí bez ulice, že 30% pozemku pro regulační plán musí být pro komunikace, zeleň a další veřejné věci, že pokud lokalita je větší, musí tam být zároveň i pro občanské vybavení na tom spodním úrovni, to znamená mateřskou školu a podobně. A ty pozemky vlastně někomu patří a všichni chtějí, aby to bylo někde jinde. Když si vemte, jak se u nás problémy se stavbama. Každý vlastník chce, aby silnice byla na pozemku souseda, každá vesnice chce, aby byla v sousední vesnici, každá městská část chce, aby taky byla v sousední vesnici, aby on na to byl napojen. Všichni chtějí být takzvaně napojeni, ale nikdo nechce to mít na svým pasu. A to v tom regulačním plánu se musí dořešit natvrdo. U územního plánu je to řešení pak třeba vedle bezpečnýma stavbama. Takže děkuji, abych navázal přímo tady.
územní plán je ve výsledku, bez ohledu na řeč jazyka, nějakou společenskou dohodu. Je společenskou dohodou mezi městem, ať si zatím představíme prostě cokoliv, zastupitelstvo, ty, kdo to připravuje a tak dál, mezi jeho obyvateli, mezi těmi developery také, to je prostě důležité říct, protože my tam snažíme dávat často nějakou morální čáru, která v těch českých podmínkách je často na místě, ale prostě musí to být nějaká společenská dohoda. Ale ta společenská dohoda se stává dohodou jenom tehdy, je-li vymáhána a vymahatelná. A z hlediska územního plánování je v podstatě vymahatelná právě přes ty regulační plány. To je ta důležitá věc. Čili pan Koucký je úplně mimo s těma věcma, co říká. Protože on udělá nějakou rovinu a pak to nechá na tom developerovi, na tom stavebním úřadě. A to je přesně to, kdy tam vstupuje nejistota, frustrace, třeba i korupce. A takový ty výmluvy, že ty regulační plány nejdou, že se podle toho nic neudělalo, že s tím nemáme zkušenosti, to jsou výmluvy těch, kteří to nechtějí. Podívejte se na Ořechovku, ta vznikla podle regulačního plánu. Podívejte se do jiných obcí, než je hlavní město Praha, kde dneska vznikají regulační plány. A teď vám řeknu o jednom nástroji, který je tady naprosto legitimně používatelný, jsou na to judikáty. A to je stavební uzávěra. Vy můžete po dobu přípravy, protože největší problém dneska je, že s tím musí každý vlastník souhlasit, ale vy můžete po dobu přípravy regulačního plánu vyhlásit stavební uzávěru na to území, který zpracováváte. A v tu chvíli je ta pozice úplně jiná, protože kde vyhlašuje v Praze stavební uzávěru? Rada hlavního města Prahy, hlasování. Tam stačí, aby 6 radních z 11 proto zvedlo ruku a je stavební uzávěra. Je zadání regulačního plánu a pracuje se na ně. Ta vůle toho vlastníka se dohodnout je potom podstatně vyšší, než když se o tom takhle blábolí a když jim vlastně pan Koucký slibuje, že žádný regulační plány nebudou. To jim rostou křídla a čekají jenom na ten moment, kdy si s nějakou tou výškovou hladinou udělanou podle toho ládví a podle té točný půjdou pro ten mrakodrap 200 patrové. Teď jsem to trochu trošičku jako nadzvednul, ale prostě je to tak bohužel. Čili my tu společenskou dohodu, ke který dospějeme v celém tom procesu, musíme učinit vymahatelnou a vymahatelnou ji učiníme aspoň v těch rozvojových územích přes regulační plán. Děkuji. Je to i věc, na kterou já jsem narážel úplně v tom svém úvodním úvodu, že ten územní plán je mentálně opravdu někde v roce 92, jo, a že tady, když slyším, že ty lidi se pro Boha nejsou schopni dohodnout, tak pak je jediná cesta mít tady normálně centrálně řízený stát a ne tady mít demokracii. A ono to spolu velmi jednoduše a velmi přímo souvisí. V momentě, kdy zakázáme, že máme demokraty regulační plány, nebo neumožníme městským částem, aby si o ně z podmětu si je sami začali vydávat, upozorňuji, regulační plány nejsou v první řadě věcí územního plánu. Už to, že někdo, kdo zpracovává územní plán, říká, že regulační plány nebudou, je v podstatě dát to k soudu, jo? Protože on tím brání tomu demokratickému rozvoji, který máme jako ve stavebním zákoně garantovaný. A proto jsem se ptal, jestli se bude měnit stavební zákon, protože to by pro mě zároveň znamenalo, že musím emigrovat, protože tady už nebude ta demokracie. Jo? A nebudeme to velmi přímo a jednoduše souvisí. Jo? Není v tom vůbec, to není bonmot, teďko to myslím naprosto vážně. Tak a rád bych slyšel na to věcnou odpověď, protože zatím jsem ji neslyšel. Zatím nám říkáme, uvidíme, možná nevíme, nejsou s tím zkušenosti. Jak by mohly být zkušenosti? Já mám pocit, že to konstatování, který citujete, že regulační plány budou vycházet z toho, že je, já nevím, jaký bych já měl důvod nechtít regulační plány, ale vychází z té problematické realizace. My jsme, když jsme tady měli paní místostarostku ze Zelení z Vídně a konzultovali jsme s nima naši situaci a naše práce, jak víte, oni mají ve Vídně vlastně celý to území v podstatě zregulovaný jako v podstatě jako regulační plán. Jo, takže mají to dokonce udělané tak, že umějí říct tohle dřív, tohle později, jo. My jsme v jiné situaci a ptali jsme si, co byste dělali, kdybyste byli v naší situaci. Dokázali jsme se shodnout na nějakých lokalitách, nějakým způsobem
jsme to, podle nás je to dohoda, aspoň v rámci našich možností z kocenické části. Teď je máme, teď je regulujeme, máme nastavení limity stavebním zákonem a oni nám říkali, že se zamysleli dlouze a říkali, no pak bychom to museli velmi dobře popsat, myslím, že to řekl napsat. A to je to, co my teď připravujeme, to je to, co se teď připravuje, to je ten návrh, to je ten dokument plánu, lokalit, který bude procházet dalším kolem workshopů. Podívám jsem to, o čem jsem mluvil, že tam bude plocha prostě a udělejte si s tím, co podle toho, co se vám podaří skoupit, a bude tam, jak by tam jít napsáno, něco, co svým způsobem trošku nahrazuje nebo vstupuje do toho území s regulací, že ta regulace je samozřejmě potřeba, je to slovíčkaření, jestli je dobrá regulace ve skutečnosti iniciace nebo ne. A my teď hledáme a hledíme ty nástroje, jak to správně pojmenovat přesně v těch lokalitách, a bude to o tom. A to je ten nástroj, protože jste kladli na konci tu otázku v posledním vymahatelnosti. Vy mi říkáte, popis je to, nebo že informace je regulace, jinými slovy, je to prostě vidět. Dneska, když se schvalují změny územního plánu, tak je na burze, jste to někdy viděli, jsou to prostě abstraktní čísla na jakým našemu sofistikovanému vyhodnocování a tak nebývá vždycky přihlednuto, nebo skoro řekl málo kdy zastupitelstvem, ale v okamžiku, kdy my to budeme pojmenovat to území jednoznačně, tímto způsobem tady prostě musí být rozhodná nástavba, takové výšky. Většina těch výšek, kde je diskuzi o výškách, většina těch výšek bude potvrzením stavu, Praha na to nemá na kapacitu na to, aby někde celá vzrostla o metr nebo něco lepšího. Je to diskuze o tom, kde a zda, protože dneska jsme v situaci, kdy na Vohradě vyroste najednou jakýsi podivný monstrum, protože nesmí říknout tak trochu nikde a tak trochu se to vlastně pak nikde najednou podaří. Čo? Takže ta výšková regulace je jiným smyslem na to, že vytvořit ten nástroj, který v podstatě zafixuje nějaké, zafixuje většinu těch realit. To, co se vlastně nějakým jinýma nástrojem, protože zároveň zákaz výškových staveb pro obce je vlastně trošku absurdní, kde jsou dvoupadležní, protože je takový nástroj, který se nějak jmenuje, je trochu matoucí, protože znamená, že tam musíte postavit ty tří podlažení. Budou dneska, ale to chceme říct přímo, prostě tady jsou dvouprovažní zástava, v té obci nesmí tady být vyšší. A to je ta regulace lokalit, to je ten prvek, to jsou ty prvky, s kterými my pracujeme, a to je ta podrobnost, která jakoby se přibližuje těm regulačním plánům. A potom ten regulační plán samozřejmě je otázka, zda bude vznikat, já to prostě tohle říct nedokážu. Vytipujete, vynicujete z jiného skozeměstské části, které lokality měly být podřízený nebo na které měly být vytvořený regulační plán. My to samozřejmě ve spolupráci se strategama se to samozřejmě připravuje, tak, kde by ty regulační měly být, ale taky kde by mohly dojít svého konce, přesně jako tam jsou ty vlastníci pozemku nějak podvázaný, nebo kde město potřebuje. Zároveň město je dneska jenom prasprostý účastník územního řízení ve stavu územního plánu. Podmínečná přípustnost územního plánu už dneska metodickým pokynem Ministerstva pro místní rozvoj vlastně nepřísluší Praze se k tomu vyjadřovat a rozhoduje pouze stavební úřad. A kontroverzní nástroj úprav územního plánu, víme, proč byl asi zrušen, ale byl to, teoretické rovně to byl nějaký nástroj, možnost dohody, jo. Uděláte veřejný parter, nebo budeme patronovat třeba, jo. To, že jak byl použit, tak já nechci to komentovat, jo. No, to není a nebude to, jo. Prosím vás, já bych teďko dal ještě slovo takhle z pléna, to znamená poslední dvě, tři otázky, tady se hlásí dlouho, já už jsem tě vyvolával, a ty jsi tam někde pryč. No vidíš, takže, dobře, takže jeden, druhý a ještě tam jsem, nebo třetí, tak dobře, tak tři poslední krátký. No, bohužel, já to vrátím. Ondra Velek, zastupitel z Prahy 5. Já jsem tady slyšel řadu takových hezkých slovíček, které byly něco jako moratorium nebo stavební uzávěra, což my v nějakém momentě asi byly dobrý dočasné nástroje v takovém tom přechodném období, který prostě má velkou fluktuaci nebo prostě velkou míru nejistoty. To tady taky zaznělo, že chceme jistotu. A já dám úplně elementární příklad Vidoule Západ, kterou jsme si teďka užili na zastupitelstvu před 6 měsícema. Zastupitelstvo odhlasovalo, že ano, ne, prostě nebude se tam vypořádávat a připravovat nějaká výstavba,
ani za nějakou směnu, jednak u třem, že prostě tam bude hodně sportoviště, že to bude druhá ladronka, což se pro to území nehodí a navíc je to pak náročný hlediska údržby. Takže vlastně bylo to pro mě opravdu studená sprcha toho, co jsem jako zažil na tom zastupku. My jsme tam mluvili jako Jan Zlatoustý, 40 lidí na Praze 5 prostě zastupitelů odhlasovalo. A pak je převálcuje nějakých 50 zastupitelů prostě z hlavního města, kteří prostě řeknou, ano, tam prostě pustíme nějaký proces, který je definovaný spíše PR agenturou a majitelama pozemků. A vlastně není tam, chybí tam ta regulační studie. Já tady ještě bych řekl, že ještě další pojem, než jenom regulační plán, a jako aby šuměly ty krásné pojmy, které jsou pak nenaplnitelné. Podstatný je, aby prostě byl ten participační proces od začátku důvěryhodný. To znamená, u toho zadání musí sedět ty lidi, majitele těch pozemků, zájemci prostě z Prahy 13, kteří chtějí chodit na tu vidouli a nechtějí se brodit nějakýma vilovejma čtvrtěma. Takže v tomhle smyslu opravdu hlavní město selhalo, a to řeknu ošklivě, prostě všem politici hlavního města v tomhle momentě selhali. A teďka to budeme nějak pracně napravovat a já nevím, jestli se tam bude dělat nějaká dopisy otevřené znova zastupitelstva Prahy 5 prostě na hlavní město Prahy, proč to tak je a budeme vyhodnocovat, kdo jak hlasoval. A prostě je to opravdu hloupej stav, který kdyby bylo moratorium, že do doby, dokud nebude metropolitní plán a dobře definovaný, bych řekl, lokality s jejich mírou rozumné regulace, vyjednanou prostě přes ty participanty, tak prostě do té doby se nebudou dělat tyhle ty salámové metody. Já to takhle seděl vedle mě pan Hudeček a říkal jsem mu, pane předkladateli, stáhněte ten bod. Říkal jsem, osvojte si jiný, pane zastupiteli, to, aby to bylo hlasováno odděleně. Pár lidí to tam navrhovalo, ale pak to prohlasovali jako stroj. To znamená, to je bohužel ta praxe, která teďka ještě poběží, řekněme, 2 roky, a tady to prostě tahne FINEP a tahnou to prostě zájmové skupiny, které tam chtějí prodat svoje pole. A to je prostě, bych řekl, něco, co strašně devalvuje i důvěru v metropolitní plán. Tady jsem slyšel řadu lidí, kteří nedůvěřili metropolitní plán. Já bych byl ochotný prostě ještě za něj občas, jako ne se nechat napíchnout na kůl, ale přece jako mírně bych za něj plédoval, protože není jiný proces. Ale prostě tohle strašně mě jako nalilo sůl do otevřených rán. Jo? Takže to jenom říkám takhle z Prahy 5 za zkušenost. Takže další. A potom jste reagovali. Já jsem se chtěl zeptat, co udělat, protože Praha je vlastně plná prázdných bytů, které jsou, a řada bytů je v dezolátním stavu, kdy si to lidi amatérsky opravují sami. Jak přesměrovat developery, aby se vrhli na renovace, adaptace, zkvalitňování stávajícího bytového fondu a nebyla z toho ta expanze, která je sice pro ně ziskovější, lacinější, možná méně komplikovaná, což je právě ta chyba. A vlastně tady třetina Prahy je úplně jakoby nechaná na pospes, možná, že to je i větší část. A pak si myslím, že by hlavně se nemělo uvažovat v těch intencích 70. let, jakože se musí všechno rozvíjet, zvětšovat, že Praha bude mít snad 5 milionů obyvatel. Takhle nějak se myslí, podvědomě pořád, ale v podstatě by se mělo myslet, jak odstranit problémy, které snižují kvalitu života lidí, a což jsou emise z dieselových motorů z dopravy a z benzínovej, pak je to hluk z dopravy a jsou to havárie z dopravy, které zabíjí, ale méně než ty emise. Voda je kvalitní v Praze, ale může být kvalitní na koupání, jako si třeba Švédové řekli, že uvnitř jezero vyčistí tak, aby měli pláže přímo ve městě, ve Stockholmu a mohli z něj skoro být, což dosáhli. Takže to jsou takový spíš plány strategický pro město, jak přístupnit zelen každému, protože každý podvědomě potřebujeme mít s ní denní kontakt. To znamená, neničit zelen, protože když se zastaví irreverzibilně, je ztracená a to místo už zpátky nikdo nedá do zeleně, zatím to tak nefunguje. Takže jsem chtěl spíš pledovat za to, co udělat pro to, aby se to přesměrovalo do těch adaptací, renovací, zkvalitňování stávajícího bytového fondu a řešení té dopravy tak, aby byla emisně neničila životy občanů. Lokální topeniště, doufám, tam se trošku postupuje, ale tady je taky pořád obrovská rezerva v emisích z lokálních topení, kdy pořád ta situace je špatná v Praze.
Takže další podněty a ještě, pane kolego, já nevím, jestli vám. Dobrý den, já jsem Ondřej Michálek, jsem student architektury a šťastný za nich. Já jsem se chtěl zeptat, protože to bylo téma, které se třeba vracelo, jakým způsobem teda do tvorby toho metropolitního plánu je zahrnutá veřejnost, jak ta nejširší, tak odborná. A potom a možná věc, která s tím taky souvisí, jakým způsobem bude zamezeno tomu, aby potom se s tím metropolitním plánem nakládalo s tou politickou reprezentací, tak jako se nyní pozměňuje ten územní plán zcela účelově. A jestli je to něco, čemu dokážete nějak zabránit nebo nějak to kultivovat z vaší pozice odborní instituce? Takže jasné otázky a teďko budeme zvědaví na jasné odpovědi. U nás bylo to konce. Když budu mít jasné priority, kde se bude ve městě stavět a budu to mít na řádově 5 let, tak nepustím, podobně jako v Mnichově, žádnou další rozbou plochu, dokud ty plochy, které jsem společně s velkou účastí města nebo státu jako připravil. Takže to si myslím, že je věc, která pokud se bude opravdu ty priority budou snažení tam, kde je reálný potenciál všechny vlastnického, taky významný, tak můžeme 80% rozvojových ploch na delší dobu opustit, protože se stejně naplní. Praha nepochybně asi moc poroste, je to v takových vlnách a jako je to skoro všude v civilizované Evropě, jako rostou města spíš na úplně jiných kontinentech. Samozřejmě může být dystopická varianta, že sem přijde půlka Ukrajiny, která je blízko, že jo? A jinak Evropa populačně je víceméně nemá pozitivní vývoj, to znamená Česká republika taky ne, dokonce kresla, ku podivu demografie se mohli úplně zbláznit, že poprvé po 20 letech kresl počet obyvatela, tedy si normální se vystěhují, umírají, jako je potřebené Evropě. Že? Tak až ještě jsem tím něco, co jsem asi zapomněl vydat. Já jen doplním k tomu potenciálu, co jsme udělali my a co mám samozřejmě svůj limit u toho, co je prostě ta demokracie, je to zastupitelská. Jo. My jsme udělali, nebo snažíme se o to, aby to bylo vidět, jo, to, co se děje. To znamená, že my jsme připravili v současné době součet rozvojových a transformačních ploch a územních rezerv je odpovídá přibližně třetině téměř třetině zastavěného území Prahy. To znamená, že tam není potřeba ani nějakých moc počtů, aby člověk viděl, že to je teda přes čáru. My samozřejmě to můžeme prezentovat nějakýma datama, různýma přepočtáme, když jsme spočítali, že bychom vynásobili tu hustotu zastavěného území počtem obyvatel, takže by nám vyšlo, že bychom se Praha měla v těch rozvojových ploch nacpat znova dalších 400 tisíc lidí, aby nějak jsme měli tu představu. Ten, když je územní plán možná na 10, 15, 20 let, tak ten geografický vývoj tam samozřejmě vůbec neodpovídá. To znamená, že ta otázka je opravdu, jak říkáte, nebo spíš tady kolega to, jak to řekl, těm změnám je potřeba zamezit. Protože těm změnám, které jsou na to přirůstání těch plošek, jo, po parcelkách, ale i po celých lánech, a odehrává se to jakoby mimo veřejnou kontrolu. Já jsem se ohradil tehda proti panu Štěpánkovi, když narážel na můj plat a dělal to, jakoby personifikoval tu debatu, to si myslím, že je zbytečný. Ne na váš plat. Říkal jste, že za můj plat. Já jsem říkal, že občané nemůžou konkurovat a dělat věci. Já jsem taky občan, taky v jedné fraze, taky se to, k tomu jsem chtěl říct, teda, když se máme tady dojímat, tak, že já taky po nocích jako vyhodnocuju stovky změn, které přijdou na IPR, že mají být bleskově, jako k ním se i prvě jádřit a předtím si přípravu předtím, než to s kolegama procházíme, luxuju to na tom zdravu, to žádá vlastní pozemku, nebo co se to děje, jak tomu rozumě a tak dále, a IPR to všechny ty změny, a to odpovídám tomu kolegovi na ten, na tu, na ten, na tu, na, nebo na ten,
vám tam zasloupím na, na tu značku metropolitního plánu, na to, jak ji poškozuje samozřejmě tenhle ten stav. A to, že se nepodařilo zastavit tenhle ten proces, že se pořád změny probíhají. On je to těžký samozřejmě, protože když dneska část potřebuje rozšířit hřbitov a musí kvůli tomu změnit územní plán, tak řekněte, jinou my teď o tom přemýšlíme, připravujeme to a přijďte za 2018 nebo něco takového. Jenže teď se změny teda ve skutečnosti míň, pak jsou to nějaké změny funkčních ploch a tak dále, které vlastně vůbec nemusely probíhat, když rozšiřujete okruh, přikreslíte pruh do dovnitř, do silnice, musíte změnit územní plán, to je opravdu absurdní. I to, že procesně musíme pořizovat změny na sebe nerozovou koleje, protože to by to prostě odsouhlasilo. Ale to je ten důsledek toho, že to je tak složitý a jakoby komplikovaný, že to není vidět ty věci, co se v tom vlastně odehrávají. Jo, a ono se klidně odsouhlasí, že a my si říkáme, přece nevím, tady se idioty a kreslit koleje na sebe nerozovou. Musíme, protože prostě ten proces je tak jako absurdně v takových číslech probíhá, že opravdu to nefunguje. Proto se mluví o flexibilitě toho metropolitního plánu v rámci toho, aby k tomuhle tomu nemohlo docházet, aby se to nemohlo schovávat pod hromady změn ta část. Ale zároveň jsme jako připravili analýzu transformačních a ve spolupráci s kolegama ze strategie právě těch rozvojových transformačních území podrobnou, kde jsme přesně udělali multikriteriální série hodnocení, vlastnictví z hlediska města, jaký pozemky tam vlastnice může ovlivnit, jaká je dopravní dostupnost, jaká je infrastrukturní dostupnost, jaký je tam potenciál zastavitelnosti využití toho území, protože když mluvíme o zdravém životním prostředí, tak můžeme mluvit třeba o statistikách OECD, které ukazují, že intenzivně obývané město přiměřeně, nechci říkat to hustší, protože to vyvolává furt představu, že chceme nastěhovat někomu do bytu ještě někoho jiného nebo něco takového, ale když mluvíme o hustotě osídlení, tak ty emise celově klesají prostě s hustotou, přímo uměrností klesají s hustotou osídlení, jo, v těch sídlech. Co se týče toho bytového fondu, ještě na který kolega narážel, znova to souvisí s celým tím pojetím Prahy. Jestliže budeme mít takovýhle volných ploch, které budou bezproblémově zastavitelné, město tam nebude umět a říct si svoje podmínky, tak pak opravdu ten bytový fond opravdu je prostě, to je moc složitý, to nás nezajímá, ale pokud budou tyhle ty území, a to je přesně ta jedna z věcí, kdy metropolitní plán tohle nemůže říct, a může o tom mluvit strategický plán, o tom, že Praha má rezervy fungování ve zdanění, že máme tady asi 15 let už stopu od toho zase kolem Králíček cenové mapy, kdy už to je vysledovatelná stopa, to je vlastně velmi unikátní v kontextu toho, co se jako, jaký je potenciál toho území, že jaký je poptávka po těch pozemcích. Mapují situaci. Neregulují, právě že mapují situaci, ale můžeme s toho mluvit o tom, jakým nástrojem, že může danit určitý pozemky, aby z nich mělo, aby motivoval k jejich intenzivnějšímu využití. Jestliže mám na Valtrovce metro, prostě tam vlastně, že jo, tak bych asi rád, aby většinou mám přepravní kapacitu 100 000 lidí za hodinu, aby tam vlastně vzniklo něco, co ten potenciál využije, a ne, že to město bude živit tam kvůli několika luxusním velkám, že jo, ale ten nástroj musíme mě říct, že jo. Takže díky. Já koukám, že to byly regulační nástroje, jsou daně, jo, protože... Po sedmých, když jsme slíbili konec, tak budu mluvit úplně krátce a pokusím se trošičku shrnout. Ty poslední tři nebo čtyři příspěvky byly vlastně celý částečně formou dotazu, jak zajistíte, že to bude platit. A ty odpovědi tady byly, že uděláme nějaké lokality, že nebudeme dělat změny, protože ten územní plán, metropolitní plán bude tak flexibilní, že změny nebudou potřeba. Ale tady je jeho největší slabina a to, proč to nebude fungovat. Protože v demokratické společnosti máme garantované nějaké základní věci ústavně a to ostatní ty detaily si děláme za zákon. A jedním z těch zákonů je stavební řád. A ten poměrně jasně mluví o kategoriích, kterých se mezi sebou bavíme a tu společenskou dohodu získáváme. A teď tady přijde Koucký, přijde útvar rozvoje přeměny novou organizaci a nemluví vůbec jazykem toho zákona. On dává vám odpověď, že vám zaručí tu vymahatelnost přes ty lokality. No ale když si odevřete těch 250 stránek toho zákona,
tak slovo lokalita tam neexistuje. Tam jsou jenom ptačí oblasti evropské lokality, což je něco úplně jiného. Ale tahle ta tam vůbec není. Tam je mezi jinýma věcmi je tam hlavní územní plán a regulační plán. A jakkoliv vám rozumím toho, o čem mluvíte v tom popisu, tak nedosáhnete nikdy závaznosti, který byste dosáhl při použití těch kategorií územního plánu. Druhá věc je, že vlastně nedokážete projednat, protože mluví několik skupin lidí úplně jiným jazykem, někdo se zákona drží jiný ne. A to nejhorší je, že nezajistíte vymahatelnost. Protože developer ve svém vlastním zájmu nebude respektovat lokalitu. To není vůbec právní kategorie. Bude možná až k soudům a soud v tom právním purismu velmi pravděpodobně nakonec rozhodne a nakonec třeba i Ministerstvo pro místní rozvoj vám psal úplně jasně, že děláte nesmysl, že je to v rozporu se zákonem, to ten dopis tam máte. Jo. Takže já bych opravdu velmi varoval před tímhletím novátorským postupem, kde jsou dobrý intence. Ale abychom se skutečně drželi stavebního zákona, skutečně se drželi té posloupnosti ústava, zákon, společenská dohoda, tak abychom té dohodě mohli dojít a mohli ji vymáhat. Tohle to je cesta do pekla. Já musím říct, že to tak je. Jo. Lokalita je srozumitelný termín, myslím v obecním jazyce. Lokalita je zároveň plocha s rozdílným způsobem využitím podle stavebního zákona. Jo, tak. To je to prostě vyjádření nějaký lokality, která má charakter, jako pojmenovatelné. Já jsem Takže ještě. Já myslím, tak to, jestli můžu, tak už jsme tady přes 3 hodiny, takže samozřejmě tohle je výsledek totální únavy. Já vám všem, poděkuju, že jste jako tady takto vydrželi, samozřejmě ještě vám dám taky slovo, ale chtěl bych poděkovat všem našim panelistům. Chtěl bych poděkovat, že kdo jste teda jako se ptali, měli podněty a podobně. Doufám, že to není naposledy, že se budeme ještě mít možnost k tomu všemu vyjadřovat a že to třeba bude i k něčemu jako vést lepšímu trošku. A chci vás pozvat jednak teďko toho 17. na vznik vesmíru, jak jsme říkali na začátku, bude to nějak 17.30, v Hetězové ulici literární kavárně. Profesor Kýla, jako přední náš badatel v této oblasti, ale nebude to jako pro vědce, ale pro lidi prostě se zájmem jenom. A potom začátkem v úterý 2. září bude další taková sešlost, ale bude se věnovat problematice EIA-čky posuzování vlivu. A vy teď máte slovo, jestli chcete ještě něco říct. No, já jsem chtěl jenom říct, že tady jako návštěv, nebo že to nebude vymahatelný a tak, že to je prostě nešťastný řešení. Já jsem to taky myslel, ale zkušení matadoři političtí mi řekli, že to není. Že to je naprostý záměr celého metropolitního plánu, aby to bylo naprosto srozumitelný, nečitelný, nekonkrétní, tím to umožnilo i patřičným lidem brát patřičný revenzi z toho. Já bych chtěl tomuhle říct, prosím vás, já jsem už loni zval pana architekta Kouckýho, sehli nemohl, protože to zahraničí leto zase, jo, ale dal jsem vždycky, jako myslím si, že plnohodnotnou náhradu. Nedá se říct, jako tohleto, my jsme zase takový nedůvěřiví a hned vidíme v tom druhém ďábla, jo. Ne, musíme uznat, že ty lidi mají jiné názory, ale jde o to, abychom jako je
případně vzali do toho reálního světa nebo do toho, co lidi chtějí, že jo? O to nám jde jako občanský společnosti, jo? Ale nerad bych, aby prostě zatím bylo tohle to skutečně věřit. Já taky doufám, že to tak není. Já myslím, podívejte se, tady pan magistr architekt jako hned se mě ozval, jo? Hned prostě měl zájem, hned jsme komunikovali. Já bych se ho zastal. Já věřím tomu, že jako zrovna tak on pracuje dlouho do noci, tak jako my, jo. Já vás ještě nechci pozvat 23. budu dělat kolega Perry od městské knihovny na Petra Metropolitní plán 26. od 18 hodin. Taky přijďte, budete mít pana Kouckého na talíři v sobě, 23. Městské knihovny, městské knihovny.